dneska si tam jeho videa a už jsem si to natáčela třikrát, protože se mi to nepovedlo, protože fakt to je těžký natáček na YouTube. No a chtěla jsem vám ukázat moji děninku, moji kočku. Tam jsou moje morčata. Právě na ně ukazuju, tak to jsou moje morčata. Tam někde... Tam někde na... U dosti domů. Viděli jste tam? A... Tak... Tady je kladový křečel. Tak se mi to taky spadlo, nebo nespadlo. To by mě spadlo. Takhle. Bych tam třeba trošku nic nahlédl. Nahlu. A promiňte. Tady Ronin, no jo. Jmenuje se Ronin. Ronin pot. Ukážeme se, nebezpečná to bude. Nechodí do domku. Já ti ho odevdám. Nechodí do domku. Nechodí do toho domačka. Já ti každým způsobem, já bych se nechodil. Tady takhle, můžete vidět, to je náš křeček, mám vidět. Jo, už je podzim. Ronin, už je podzim. A já mám si k počátku. No, špatko si. Ronin. Ronin. Ještě se vzpomínám. Já jsem si to vzpomínám. A pak teda druhý, jako mám ráda, teda psy a kočky. A myši mám hrozně ráda. A kvůli tomu mám tady dvě kredyku, co mám ví. A jo. A mám kvůli tomu tu antečku. Si to tam je vidět nebo ne. Tam prostě na zemi. Nikde no. Možná za chvíli natočím nějaký video s dědkou, takže zatím ahoj.